Takže zdar jak svině, zdravím vás u 11. všeho chutě. Tady jsem si říkal, že snad do mě ještě nacouvá nebo co. Nevíte náhodou někdo, jak je to s zákonem s tím novým na objíždění cyklistů? Jestli i šalina musí objíždět cyklistů ze vzdálenosti 1,5 metru? Tady holky stojí na kolejích. Na poslední chvíli někdo zmáčkl znamení, takže jsem zastavoval v zastávce, ale nepochopil jsem to. Tady si zapamatujte červený auto. No jistě. To jsi pomohl a ty jsi taky pomohl. Klasika, auto si nejíždí na koleje, i když tam je dost široký pruh na to, aby tam projela Tatrovka. No a tady můžeme vidět preferenci MHD v Brně. Šalina má stůj, auta mají červenou a kluci mají červenou. Tož já nevím. Opravdu tomu nerozumím. Tak, pustíme auta, to je jasný. Příští zastávka, dětská nemocnice. No a kolega, co jede naproti, musí řešit podobný problém. Toto je podle mě krásná ukázka toho, jak se dá chovat ohleduplně k šalině.
Dávám si rozestup k tomu autu, do toho vidím, že bude odbočovat, takže radši brzdím, ale on si vjede do svého pruhu a tam si v klidu odbočí a vlastně mě vůbec neomezuje. Tak by to podle mě mělo vypadat. Tak co to tady zase je? Všichni na kolejích, že jo? Máme tam odbočovací pruh, ale všichni si stoupneme na koleje. Někdy ani dvakrát zazvonit nestačí. Repete. Dva mozky a jedno tělo. Příští zastávka. Vždycky je potřeba nechat dokončit průjezd ostatní účastníky provozu. Paní mě pobavila a chtěla přejít přes koleje a pak si to najednou rozmyslela, když mě uviděla a řekla si, tak tady s tím řidičem chci jet. Tady je dobrá taková vtipná situace, když jedeš na Dobystrce, tak u Unihobby je statický radar, který vlastně vždycky zachytí rychlost té šaliny a potom brzdí ty auta, které jedou 50. Že by jednosměrka? Ježíš, tak místo toho, aby se odbočil, vole, tak tady budeš držovat tady tímhle způsobem, to je úplně nejlepší. Napřed blinker a pak až špígl. To mám úplně nejradši, když jedu do kopce a ještě musím brzdit. Ježíš, proč nejedeš? A samozřejmě v momentě, kdy dovřu dveře, tak tam skočí stůj. To je vole jak na schvál.
tak já tady stojím. No a už dlouho jsem tu neměl nic s hasičema, nemám na to nějaký štěstí v poslední době, takže tady mám akorát záběr, jak na Lidické parkují žebřík. A na finále tady mám takovou vtipnou situaci, kdy jsem měl jako osmička z Lískovce a v rondu zrovna skončil špil, takže se hrnulo nekonečné množství lidí z obou stran, ze předu i ze zadu. Několikrát jsem zkoušel zavírat dveře, ale vždycky někdo přišel a roztrhl to, takže už jsem pak úplně ztratil naději a říkal jsem si, tak si dějte, co chcete. A... Tady zvěc tohoto zavírání, jste pravidelný kurz, není potřeba tady jenči půl budou chodit, z rodiny tady budete znát takhle. Pořád držím, zavírám, opakovaně, všichni, kteří se nerozhodou, výborný, děkuju, hodně, prý. A netušil jsem, že tam je někde dispečer v okolí, který to tam řídí, takže... To bylo hnedka vyřešený.